Leď. To se posral, kámo. Mrdám ti nějaké odpost. Ty vole, domů mám dvě AKčka a poltku, ty vole. Mám dva samply, kámo. Always come back. Co tě na kamerama? Jako ona se vlastně postupem opraví, že jo? Jo, ale bude to trochu dlouho. Mrtvej jeden. Nice. Já nehodlám pušovat, protože jsou ještě další dva. Jsem tam. Jdem, běž tam. Už tam běží. Utíkej, mě v ruce zbraně byl připravený, protože hnedka střel prvního, co uvidíš. Oni se vylutila z toho. Oni se vylutili. Reporci nic nemají, bo nemají revolver. Hra se do někde. To je dobře. Piči vole, už ale mě začínáš srát, kokotí. Dost dobrý stavu to. Stahuješ, jo? Jo. Jaký přesnej kurva, protože má revolver skurvený. A celá to bolí ten revolver. To OK, dobře, tak ty seš zaplej, kámo. Zabil tě? Ne, dal mi headu, když jsem byl zalezlej za kamenem. Ty zleva. Hazmat. Jsem mrtvej. Sorry, já koukám zleva, ale nevím, že jsem tady. Další mrtvej. Nice. Jsou dva. Přibejí sem. Já se snažím. Mám si bra... já se nestih vzít. Přibění sem jenom. Jdu. Nemám turbo v prdeli. Mrdí všichni. Chcou pomoct. Blba jo ne, ten stál to něco euro. A potom to nic, stál vole, stál 300. To máš já zmatku tobě, nebo? Ne, toho nejsem já, to nejsem já. Zapek s Tomsnem? Za tou baseou, pane to hra, můžeš to zad. Mám za barákem dostal dva IT. Triple hat. Triple dead, to co dostal. Tak máš Tomsna. Přibíjám, už. Nice, let's go.
facka. Měl na něm taky baterku. Když tak my se vidíme to, jo, my se když tak vidíme ty tečky, jo, takže na tuhle vzdálenost vytáhnu se nějaký na tom, co na to se mi se blade z toho. Co má? Se na to podívej, co když tak hodím, to je odporný, jako to se na to se nedá jen koukat. To nemám rád. Ty vole, ten podle mě vyběh teďka z tohohle baráku, mi přijde, že vyběh tady pak. Že by náš soused novej. No jako, nevím. Jo, respawnu se, je z toho baráku. Teď se respawnu. Udělal kravál venku a ty mu díky. Doufám, že vytáhne nějakýho kalacha vyběh. No teď ti vyběh zdal byl v Maxis. A já jsem jako daleko, to by mě nedal za tu barelkou. Já si myslím, že tam to máš jo armore dory. Si je můžu otevřít tímko. Takže hnedka máme jako interakci se sousedem. To podle mě bude hrozně loudit. Bude no. To byl mě ranoval Oilerik 24-7 od začátku vipu a má jen tuhle baseku prostě. Tak na začátek vipu ti stačí tohleto, že když si uděláš železný a máš armory dveře, to že ani tak nikdo nerejdne. Ten nevyběhne. Já si taky myslím, že nevyběhne. A udělám jako stepy, že jdu pryč. Ale jako dostal hroznej smoke. Se mu s tím to za to naši basky, do naši basky. Tak to sejnáš, jsem se. To je ten kokot, tam jdou. Dostal head, dostal headu, dostal double headu. Let's go, ok, tak najednou, to, najednou mi to se seminou jde, ty vole. Ale minulej vibe ani piču netrefím. Hezky. What the fuck, prostě. Minulej vibe nic a teďka prostě dám zápkuji double headu. Tak co to je, hej, tak ty vole, tak ne, tak teď to o tom se zase nechci, nebo já nevím. Tak kde ho máme, chlapce, tady leží. Tak asi nebyl moc tam z té bejsky. Jaký má, ne? Ne, jo, jo, je to ten stejnej. No, 7 minut. 7 minut ještě. No, to tady mám přes noc, no. Máme flashlighty. Tak. Jo, neříkám. A hlavně ono to bude svítit i to, že jo. Ten oil bude svítit. A já jsem si chtěl číst zrovna. Já si vždycky, když je v rastu tma, tak si vždycky rád čtu. Že aspoň zabijem ten přes tu noc. Kto pak je? Akorát, když jsem ve, jako byla, když jsem ve base, když jsem někde, cápce jdou dva. Jakým směrem? Třístovka. Dostal hita, vyskočil. Dostal jsem dvě hedy. On jeden z nich je strašně low. Ten je, on jen jeden přijel. O, jeden vyskočil z vody. Jeden je low. Vyskočili oba dva, už tam není nikdo na té lodi. Jsou low on a jsou... Na rigu. Jo, jsou přesně jak svině. Plave ve vodě. Ten jeden není na rigu, myslím. Mrtvej, mám jednoho. A ten druhý body jde ve vodě, taky skočil. A ten druhý vyskočil, ne? Jakoby před rigem ještě. Je na tý lodi, je na tý lodi. Dostal headu. Dostal dva hity ode mě. Je na tý lodi, a furt žije. Ale dobrý, máme jednoho. Ten MP5 nedává damage na dálku. Nedává, no, ale máme jednoho, jeden je tam mrtvej. A myslím, že jeli jenom dva, takže teoreticky máme všechny. Ale vyplácal jsem hodně healů, no, na ty kretény. Kde jsi zabil? Úplně dole, u naší lodi tam leží mrtvej. On vyskočil nahoru a jak vyskočil nahoru, tak jsem mu ukropil. Tak já jdu. On je to... Bacha jo, ať nejsou tři, vím 100% že byly dva, ale nejsem si fakt jistý. Radši si to vidí. Byly dva, podle mě. Jak jinak, vole, přijďte plnej buzeranskej friend, ty vole.
tři sečli, to bylo profit už jen v tom, že to měl workbench 3. No to jo, no, to určitě. To se jako... Ty těžíš? Ne. U mě týpek těží tady u mě. Jo. Je strašně low. Mamo, mamo, vědec. A druhej. Přijel před tebou někde, v tom lesíku. Dead. Nice. Ještě jeden. Ještě jeden? No. Jo, někde tady bude. Jeden jen odplay. Oh, oh! Plný inventář vůdu. Nice. To byl možná ty sousedí z dřívejsky. Luti, koukám ti. Luti. Full. Co měl tenhle? Taky full inventář vůdu. Rychle default dom. Kamo. Ty vole, ten zase, tenhle super rozpad normálně. 100 000 vůdu. Cca. Boje. Já rychle to nepoberu. To nějak... strašně moc. Ty vole, what the fuck. Já to nepoberu, běžím. Ty krásu, taky dřeva, what the fuck. Chtělo by to garáž dohory na střechu, ať se na ní můžem dostat. Normálně tam choď, já jsem ho odebral. Tam je šestý shotgun trapo. Jestli tam někdo přijde, tak ho dostříví. Co jako dohory, že jo, na vrchu. Jsem to čekal, že budu kempit. Jeden mrtvej. Teď ještě toho s tím SMGčkem chce zabít. Low. A spadl jsem do zasraní. Je low, je mrtvej. Já je hanikomy. Vydrž, dej mi chvilku. Já se to ještě nezadělám, se neměli železo na to. Vejď, ať tam vidím žebřík. Když ho teda najdu. Jo, teď se načet malý Eldrick. Prdele! Právě jsi si klačnul 1v2, ty vole. Potřebuji pomoct. Jdeš ke mně? Já craftím ten gunpowder všechno. Ty vole, do piča, jsem se posral z toho týpka. On po mě začal střílet dřív jenom, že protože na to měl tlumič, tak ten fight prohrál. Já můžu zrušit ten gunpowder a jít ti na pomoc. Gripper nějaký, mám výbušný náboje u sebe. Gripper? Jo, mám u sebe výbušný náboje. Mě něco říká. Oni tady raidili tu base. U mě další týpek. Ruším to a jdu k tobě. My tady raidili tu base, rozpadající raiděj. Někde tady budou. Slyšíš stepovat, ne? Stepujou tady někde v keři. Musel jít do satelitu. Ono spadá přímo na satelit, když. Nice. A víš, co je nejhorší? Tam jsou zrovna ty cápci. Vidím je, vidíš je? Před nama. Ne. Na 50. Můžeme free killy. Střílim 3, 2, 1. Střílim, nevidím, ale jo, vidím. Dostal 3 hity, já jsem dostal jsem double hlavu, ty vole, what the fuck. Dostal 3 hity, jeden. Záda nám jde, někdo nám jde záda. Bacha záda, jo. Jo, někde tady ke. Zdál se mi, že jsem ho slyšel. To nemůžeme proti kalachům se zbraněma, co máme my. A on dost, tady ten jeden byl strašně low, kurva, mister, já jsem stal double hlavu prostě. Já jsem dal jednomu Bolt tam, tři hity. Jo, tam stříc bolty. Jo. Jsou oni. Jo. Já
jsem jenom udal 3 hity. Jako můžeme to tady zkusit třeba jako hodit a nějaký grab, protože... Tady keři třeba... Mrtvej, mrtvej, mrtvej! To je ten, jak jsi říkal, záda. Ještě možná bude. Bert se jmenuje. Neznám. Kena. Máš zbraň? Já... On měl Thompson, tak já si ho, já budu hrát. To je momentální chvíli lepší pro mě. Ta hel je takenutá tak jako na hovno. No, pro nás jo, no. Slyšel jsem respawnout někoho. Tak jsem slyšel. Přede mnou cápek! To jsou ty s kalachama. Dead! Nice. Dead. Můžeš mě držet? Jo, koukám ti. Mám kalach, boltka, full gear, nice, běžím nice, dom. Nice, jdeme, jdeme, jdeme. Nice. Grabbers fucking, jdeme. Kalach je doma. Vidím cápka, možná ho zabiju. Počkej, tady, on nám přijde do huby. Pojď za mnou. Kam běžel ten debil? Vidím ho. Za tím kamenem. Jo, vidím ho. Další cápek. Co hlavu, mrtvej? Dead? Jeden. Je v té trubce. Dostal. No, je v té trubce schovaný. Ze zora, dostává. Ze zora, z Eastu, z Eastu. Z té távry zasraný. Pozor. Mám ganu, mám ganu. Já to netrefím. Já jsem si zapomněl, hej, můžeš mi hodit nějaký náboj, já jsem si zapomněl jít do bolty. Stačí jen trocha. To zhodil moc. To je od toho cápka stejno. No, dva cápky přišel před náma, v té trubce dostal, dostal jsem hity. Jsou v té trubce, jsou tam dva hazmatí. Můžu ti hodit heal, jestli potřebuješ, mám hodně. Mám dost, mám mě u sebe. Jsou v té trubce pojebaný. On střílí z té věže, jo. Jsou brůvkem při zasraní. Podívej, oni mají ten loot. Mají no. Tohle je debilní místo. Dostal hit boltou. Druhý taky. Musíme to pushnout. Pojď. Do té trubky. Knock jeden, dead. Nice, běžím. Druhý je v té trubce furt. Jo. Když to vypušujeme, to je naše podle mě. Kde, vlevo nebo vpravo? Oba asi. Jo, ty jsi zabl oba. Let's go. Nice. Zas ten Bert. Jo, to jsou a TV. Jo, to jsou oni, no. How did you snipe me through the pipe? Vypni ty cheaty, jo. No, asi jdem do piče, ale. Oni to jen dělají chybu jak svině. Oni jsou oba vevnitř. Já jsem předtím už. Běžím. Jeden dat. Okay. Ten venku. Vyskočil ho tak. Dat. Nice. Pičovým pověstřel výbušem a nábojem a ty vole. Ty jsi mě zabil, vole, málem. Já vím, ty jsi mi tam skočil, ty vole, do toho. Mě jsi to úplně seklo v tu chvíli. Ale on má náš ten cedulovej, on má náš cedulovej gear. Oni nejsou full, full in. To si nevzali, kud ma šli, vole, když házeli ty C4-ky. To byly sačle, oni šli těma dveřma, to byly sačle, to co bouchalo. A tak to nemají dost, máme, vole. Máme 54 výbušných nábojů. Já mám jenom, vole, 15. Ty neměli dost. Tady je raidbaseka, nebo asi ne, nebo tohle není raidbaseka. No, nevím. Ne, to není raidbaseka, to je cheapbaseka. Ty neměli vůbec, ale jako dost. Asi myslel, že mají. Ty vole, jsem ovom... Tamhle běží naked. O nech. Třeba je to ona, popovídal si s náma. Hello, hello, hello. Hello, hello.
That's you? Hello, hello. You don't have enough, bro. What are you doing? You don't have enough for this raid. I don't know. Why? Why? Nelly. Why do you think so? Přesně. What the fuck? To není jeho teammate, podle mě. No a tas, no a tas. Jo jo, tam dostal jen hit. To je Boltina, ne? Jo, to je Bolta. To je odkáč, nevidíš? Já ho vidím. Přijel před tebou někde. Esko. Zkusím dát double hlavu. Dát. Jak tam skočil tu šipku. Já jsem to ale čekal, že bejt na teammatea. Myslíš, že to byl jeho teammate? Jo, 100%. On máš on nějaký healy? Mám dost, chceš nějaký? Jo. Stačí, dík. Jsem měl neposlední. Celapek dostal solidní. Tady leží. S Boltinou, co měl? Jo, byl to jeho tým. Nebo, měl dostal fakt jenom Boltku. To nebyl on. Nebyl to on, ale měl prostě Boltku, takže to byl jako budec. Mrtvej. Oni chodí o tamtý směrem, vole. Tady budou mít někde baseu. Ty prostě jako budeš šlen tak s Boltkou. Mám Thompsona. Čo tohle je, kámo? Mám Thompsona s 10 nábojema do piči, vole. Thompson s 10 nábojema bez dalších nábojů, co to je, kurva. Trumky dal high quality, bych dal. Jo, to už máme. Cápek vylezl, ven. Z té basey, co se rejtila. Potřebuju. Jsou tam dva. Jo, jeden neběží close. Jsou vevnitř, jo, oba dva? Ne, jeden byl někde za kefna tady. On zaběhl asi na bejsku. Je furt vevnitř. Dostal. Dostal z boku. Já mám hrozně málo. No, ty máš další healy. 4 jsem ti hodil. Dík. Jeden je za bejskou a jeden je vevnitř. Je mrtvej, dostal tak nějaký hitu, kurva. Abych je vyrašoval. Jo. Oni budou mít semen, oni mají semeny. A jeden je... Je tady cápek otevřel, Deory, tady v tý dvakrát dvojce. Přede mnou, jak ty jsou? Jo, slyším. Čtyři hity. Jsi je mrtvej. Mrtvej. To je raid base a jejich podle mě. Jo, jeden je tady... jo. Jseš full deep? Ne, nejsem full deep. Jeden je furt tady za tou bejskou. Někde. Ty si jste, že je za? Někde tady je, viděl jsem ho zabíhat. Měl takový ten házmat jakoby. Teď jsi zalez do té bejsky, to bylo to, jak jsi slyšel zavření těch dveří, to bylo ono. Jo? Jo. Jo, je tady mrtvý. Co měl? Výbušný náboj 64. Někdo chce dodělat ten raid. Jo, chtějí no. Doděláme to za ně? Ne, já bych se na to vysral, když šel nebo Max bych spíš raidnul, je. Jako tu raid base, tam podle mě byl mít úplný hovno. Ty jsem to může teďka z toho nosej to. No, mají tam bedny, spacáky. Tak to tam vyraidit. Z prdele, já mám taky 15. Tak pojď, já na to mám silencer. Už mi došlo. Tak mi možná hoďte to budu dělat, nebo? Já mám na tom silencer. No. Je tady cápek. Dobrý. Hello. Move guys. Nothing there. No, yeah, we will only make sure. You can try. Sure. Yeah, okay. Tam podle mě fakt nic mít nebudou. Čest divotu. Pak že tam nic zabil, co? Co? Ne, nezabil. Vevnitř! Něco mi to bylo, se sarkou. Prej, že tam nic nemají, hlavně, že tam mají sarku. Naběhnem to dva. Je mrtvej. Já jdu deep. Víš. Nic, oni tady měli jen tři kety. Lol, told you so. Yeah, but. Yeah, only making sure. Dal jsi tu sarku? Jo, jdem.
Kolik máš ještě expoama? 28. To nebudu vědět, neslyšej. Možná nás viděli, já je tam, že už tam běžu. Vidím, full geara, vidím full geara. Je tam na kopci jakoby. Full white, full gear. Na kopci. Tady jako vlevo, na... Jo, vidím ho, viděl jsem ho, jo, viděl jsem ho teďka. A dáme mu kropku? To nemá cenu, podle mě, na takovou dálku. To ne, no, na tu vzdálenost, to je na... Pojď se sníknout tady do těch keřů, tady jsem byl předtím sníkli a já. Ono se to nezdále, to ale bejska nebude drahá. To jo, no. Laser, nebo to si ty? To jsem já tam, laser. Kdyby tam nebyl ten cápek takhle, na openu. No už ho nevím, třeba to dípka. Já ho vidím vlevo. Tam je nahoře, no. Ale on nemá metal, on má kofikenku na sobě. Já bych se mu dal kropku prostě. Pojď, tři. Počkej, já ho nevidím. Počkáme si. No, on teď jde. Pojďme víc na open. Teď by to bylo dobrý. Tři, dva, jedna, teď. Nice, mrtvej, nice, další je vevnitř. Pušujem. Jo, dorazím ho. Bacha, nedostanem raketu. Drž se dál od sebe. Já mám ty volky, takže je můžu postavit. Já taky, ale i tak ta raketa bude bolet. Nem odkať. Silent. Nem odkať, ale. To nešlo, to nevšel, že to by se šlo z baráku. Já nás tady volnu, když tak. Stačí, já mám taky však. Stačí, že vidím aspoň to jen. Jsou odkať. Skoro dead. Tam, o tam tuď asi. Já nevím, my dostáváme silence od někač do... Nevím. Kámo. Ty basky, vím, že jeden je v tom compoundu. Jo, ten cápek v tom compoundu jeden. Ten cápek nemá nic takový důležitý. Náš nějaký ty bandáže plus? Nemám bandáže. Mám jenom nic. Je u té venkovní tisíčky jeden. Tam je jeden. Jako u té napravo? Ne, vlevo, úplně vlevo, u toho TC vlevo. Jo, může nás zleva jde. Jo, je vlevo u tý tisíčky. Tak tam je u ní přímo. To bude trio prostě, akorát. Jo je vlevo u toho tisí. Má to tomhle něco. To bych chtělo lootnout podle mě toho cápka. Jo, dobrý, volnul jsem to tak, lootím. Nice. Jo, loot, jo. Ty vole, to jsou jen Sharky a Thompsony. V compoundu jeden. Jeden compound, jeden je venku u tisíčka. Jsou dva ještě. Tohle by musíme vyhrát, tohle vyhrajem. Nemáš nějaký náhodou to? Co? Dostávám silence od někač. Někdo zprava mi přijde, 160. Ne, je v compoundu a jeden je u autorizačky vlevo. Touto u té autorizačky ho nevidí, on mě vidí, vole, já ho nevidím, kurva. Já mám to... Pušem vlevo, vpravo! Je na hit! Mamo, jeden dole, nice. Du jo, ho. Jo. V compoundu, poslední podle mě. Jo, venku. Je v tom compoundu, ale má Tomsta nebo co to je. Mám ty rakety, mám všechny. Nice, poslední v tom compoundu. Je zalezlej teďka. Můžeš mě držet? Držíš ho? Jo, je v tom compoundu. Já jdu pryč, jo, mám. Utíkej. 3, 6, 9, mám asi 15 raket. Nice. Poslední v tom compoundu. Běžím za tebou, stavu to taky. Ne, ser to, ještě se tam vrátíme, já craftím stežku. Chci si pak pamatovat, kam ho hodím, vole. Se pingnu, pro jistotu. Letí Jelena, jo, friendi, jdem do piče, my high ground nade mnou. Stavuju to. Jsou přímo nade mnou na tom kopci, přistávají. Jdu pryč. Utíkej, do piče. Já nevím, kde jsme parknuli Helenu, vole, já jsem to zapomněl. Já taky nevím. Píče, my jsme teď na tom kopci za mnou. Vidím Helenu našu, pojď ke mně. Jo, snažím se, běžím. Já mám full invent, mám všechny rakety. Jo, nice. Já jsem říkal, ať to jdem. Podle mě ten v compoundu bude mít ještě další, ale mám. Jo, asi tři... jo. Ty vole, jo dobrý, to si ty. Mám, tak já nevím, nemám čas se koukat. Pojď, zvedni to a leď do piče, kryju tě a naskočím to. Pojď. Jo, leď. Nice, let's go do piče. Let's go, nice, hodně dobrý.